Nestává se moc často, že by k nám do redakce zamířily pitbiky a teď se tak stalo. Máme tady dva kousky od značky ICF. Nic vám značka ICF neříká, tak vězte, že to je francouzská značka, která je vlastně na světě už 19 let, teďkom vrtí 19. rok a staví tyhle ty pitbiky. Pochopitelně pitbiky většina z nás má spojeno s Čínou a tak je tomu i v tomhle případě. Jenže pozor, ono, jak už jsem uvedl, jsou to Frantíci a tato francouzská značka si všechno vyvíjí doma ve Francii, má francouzský inženýry a vyrábí v Číně. V Číně ale to neznamená, že by byla nějaká fabrika, která drtí hromadu různých pitbiků a jenom se tam plácely trošku jiný plasty. Tahle ta francouzská značka vlastní továrnu, která, jak už jsem zmínil, je v Číně, vyrábí v Číně, ale nevyrábí různý pitbiky, ale vyrábí vyloženě jenom pitbiky ICF. Ono právě o to už se odvíjí i to, že tyhle ty pitbiky jsou spíš dražší. Když už za ně zaplatíte víc peněz, tak nedostanete jenom pitbike, který se tváří jako velká motorka, závodní motorka, ona to točí, závodní motorka je, samozřejmě záleží model od modelu, ale jde o to, že dostanete veškerý servis. Záruka, manuály v češtině, perfektně zpracovaný náhradní díly a dostupnost náhradních dílů. Podle slov lidí z tady toho zastoupení, českého zastoupení, je to všechno víceméně dostupný, většina dílů se drží skladem a pokud ne, tak je to otázka dnů, kdy všechno dorazí a přijde. My tu máme dvojičku, která může dávat dojem, že ta větší, tohle Big Y, Biggy, bude ta ostřejší potvůrka, není tomu tak. To je spíš zaměřený na civilní ježdění, dá se říct na hobíky a není to taková ostrota. Rozdíl pochopitelně nejen v komponentech, ale taky i v motoru. Tady máme 150, který není až tak naostřený. No a já si myslím, že výhodou je, že tady máme elektrický starter a máme tu i klasický kickstart, to znamená nakopávačku, takže tady si nastartuju motorku, jak potřebuju, pohodlnější samozřejmě ten elektrický starter. 150 je poměrně slušně vybavenou motorkou, máme tady hliníkový náběh, hliníkový rávky, máme tady hliníkový pedál zadní brzdy, nerezový kovaný stupačky. Nejsou to komponenty prémiových značek, ale je to fakt jako slušný. Ta motorka vypadá velice dobře, jasně, když se podívám na rám, tak tady některé sváry pochopitelně by mohly být hezčí, čistější, ale myslím si, že u takového nářadí kolem 70-80 tisíc to člověk tolik neřeší, jde o to, jak to bude fungovat. Možná ta řadící páka by mohla být trošku hezčí, je pěkný, že tady jsou stavitelné tlumiče, nastavení předku, zadku, mám tady možnost hejbat si pozicí řídítek dopředu, dozadu, nahoru, dolů. Za mě velice slušné možnosti si nastavit motorku podle toho, jak potřebuju. 150 má sedlo ve výšce 890 mm nad zemí, váží 84 kg, no a je tady kyvná vidlice z hliníku. U 150 výrobce udává, že má 10 kW. Tady u té motorky je příjemný, že je možnost do výfuku dát vložku, takže potom ta motorka je buď hlučnější nebo méně hlučná, to se pochopitelně hodí podle toho, kde to člověk provozuje, kde jezdí, ale ta možnost tu je, má to pochopitelně vliv i na výkon, na průběh výkonu. Spojka tady na té motorce je lanková, jasně, a má možnost nastavování na řídítku a je fajn, že k tomu člověk nepotřebuje nářadí, že to úplně jednoduše udělá tady tou hvězdičkou, takže za tohle určitě palec nahoru. To samý přední brzda dá se nastavit, tady už je potřeba vzít do ruky klíč a nastavit si klíčem ten krok vzdálenost páčky. Já si myslím, že se půjdu převlíct, skočím na 150, jdem na to. No a jelikož 150 se tváří trošičku jako endurko, tak se pojďme svíst tady do terénu. No tak jo, volného terénu, endurko, les, jednokolejky. Jo, a tady je to veselější, protože 17-14 kola jsou příjemnější než ty 12-14. A tady v tom volném terénu se na tom člověk
sveze trošku líp, že jo, to je jasný. Ta motorka vyšší. Jo, to jak je to malý pode mnou, tak mám pocit, jako bych byl David Knight, no, jenže ten má pod sebou velkou motorku a má takový pocit, no. Ale zase hezky tady se ta motorka řídí, hezky se ovládá, samozřejmě na žádný velký závodění to není, vůbec ne, je to spíš na takový blbnutí, nenáročný ježdění v enduru. No, čtyřtaktní podlý motor pro hobíky, tohle bude fajn. Tady šup nahoru do výjezdu. A jdeme tam, jo, ups, a jsem tam, kde potřebuji.